Kámo, čum, to vám ukážu, s kým jsem chlastal, ty vole. S Filipíncema. Že dneska přijde, kámo. Ona mu je 27, kámo. A on pracoval v Dubaji v nějaký hodně luxusní burgerárně tam. A umí... A tož to... Kámo, to ne. Počkej, to je debil. A co jsi to vzal? Proč to bere? Ty si fakt... Potřebujeme hodně, bude hodně lidí a potřebujeme hodně chleba. Tady, vem pytel. Tak máme 8 chlebů, vole. Takže jestli ten nákup bude stát víc než 2000, ukončuju spolupráci tady u kasy a končím. Drž hlavu. Tady jsem vezl Kláře Gondě růži do ostrova, ještě tady mám obal od té růže. To je závodňák. To je závodňák. Můžeš mít takové plesnivý auto, vole. Kámo, tak to si říkáme. ty píčo. A jedu do hajzlu, rozumíš? Já už nemůžu. Kámo, já se nechci opřít vůbec. A Matěj, ty tam máš vepředu plíse, nebo ne? Já nekoukám. Hej, to nevyjedem, ne? Vyjeď to, Morisi. Moris? Kámo, hrozně jsem tam spotil. Ne. Tak jsme na místě určení. Kámo, ty jsi debil. No, ne. Jo. Moje to není naštěstí. Takže úvod do vlogu, první panák dne. Ale no počkej no, teď právě. Kde mám pivo? Ok, natoč. A jesme. Vítejte na prohlídce botanikou s Adamem Fajtem. Tady můžeme vidět konvalinky. Tady máme břízu smrkovou. Tak tady roste krásně. Tu je veliká. O, tady je nějaká opelíchaná. Hej. A ty už vyndej ty špekáčky. Už je vyndával. Rychlíko. Jo, rychle, jenom po Hej. Protoče, ty kun. Co udělal? Já si ho dám. Kámo. Ty si dáš toho mýho, vole. Ale já nechtěl tenhle nařezaný pro kriplej, vole. A taky si ho vyndej. Ten se koupal v džinu. On to sundával ty bušty. A jeden vlít do džinu. A druhý vlít na zem, kámo. Dohraj ho, já ho zabiju. Hej, to si dáš prdel, to je fakt To je můj bůh. Já si dám tenhle. Co se ti stalo s buštem? Hodil jsem ho do kopci, protože mi ho Lukáš zabodnul. A teď bujíš syrový. Jaký to je, Luky, jaký to je? Nech mi to. A máš ho s krémskou nebo s plnou tučnou? Nevím, a je to dobrý. Born to die. Tak proč ses rodil, když pak umřeš? Já jsem nechtěl. Jsem se tady postavil, jak debil na to. Je to dobrý? Jo. Já jsem voják, boj. Sundej ty maskáče. Kde máš kamufláž? Skočím ti na ptáče. Kámo, sorry. Ne, pardon. Já jsem málem se vzbál z těch Já nevím, co bych říkal. Je to v pořádku, všechno podle plánu vychází, akorát je nás o 15 lidí víc, než jsem oznamoval rodičům. Ty vole, ty jsi to vypnul. Take it bow, homicide. Jdeme, Hanko. To je nějaký turbošpalek, kámo. Kej, bacha. Dělej, usekni mi na Jo!
Tak to je. She my best friend, we not a couple. Ty kurva. A že ty nemáš rád mě? Nezajímá, my si neznáme, ty jsi byl naposled učit prasátek. Když to nacista se Židem ven, přijde jenom jeden domů zpátky. I like Budwin. He has Budvar beer in USA, Canada, and another country. This drinking in every country. What do you say about it? He's a good, very friendly man. This guy. He's like crippling, you know. I like jebáky. Slyšel jsi? Ne. Hej, víš co říkal? I think you have a lot of girls. Yeah. You think wrong, man. I think I'm wrong, man. And Gypsy boys and we fighting with another wear. Pojď, myslíš to se mnou rozkákat tady. Hej! Hej! Co byste dělali, kdybyste se probudili jako žena? Já bych založil OnlyFans. Já bych se zabil. Co je ty mrtko? Kde je fucking Budwin from Philippines? Benjamin! Benjamine! Tak jdeme! Jo, to Let's go, guys, to see Baldwin. Ty píčo! Ty píčo! Do píči, tak hned to zeslapte. Ty píčo! Ty píčo! Ty píčo! Ty píčo! Putanginamu. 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 Potangimanu! Potanimano! Zase stěšil do píči. Let's go, man! Fucking Philippines, you know, smoking some fucking joint with a Budwin. Hey, what's up, bro? Say something. Something? Hej, co to dělá? Jak ses tam dostal? Jak ses tam dostal? A připil bych na to, že jsme se tady dneska sešli. Ty vole. Boss Filipínes. Počkej. Smoke weed every day. Ježíš, oheň, ty vole, Budwin. Kámo, ten se dneska probudil v Mariánských Lázních z Filipín, ty vole. Co se do piči vtalo, kámo? Cože? Hej, čum to židle, kámo. Hej, Adame, chytaj. Já chytám. Chytaj ty! Sorry. Vole, Benjamin! Cheers, man! I don't have vodka, you motherfucker. Where's the... You tanga? Yeah, there's the vodka, man. With my brother, I don't fight with the long Hey, bro, where's And Sunny also, Mike with drugs? and also, here Yeah, you is see a this? fucking Budwin. That's blood, man. Here's a fucking Budwin. They are good guy, man. Yeah, from fucking Philippines. They're not doing bad things. They're just a good guy. Come here, man. I'm founding, I'm trying to find the end of the Hadice, you know? And there's nothing. Dobrý den. S kým tady jsem? Mluvte do mikrofonu, prosím. Adamem Fightem. Mluvte do mikrofonu. Adamem Fightem. Adamem Fightem. A co tady děláte? Já jsem se přišel opít s maso. Tady. Opít. A my tady nepijeme, ale. A jak to zatím vypadá? No, musel jsem půl hodiny sedět na židli, která má 3 nohy. Jako tahle židle, myslíte? Ale to nemá 4 nohy. Tak to byla jiná, sorry. Nevadí. Jedeme dál. Tu jsem zahodil. Jak se... A já se posadím. Řekněte mi ještě něco. Ano, musel jsem půl hodiny sedět na židli s 3 nohama. Mluvte do mikrofonu, prosím. Pičo, dej mi to. Nevadí. Ferry! Pičo! Já miluju Let's take some fucking... Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone.
We need to clean here, man. Go to the fucking Dylan, man. I feel like I'm good. Jak je to teda s Vanesou? Tady s Matíkem. Končím se svým životem.